Vítejte u dnešního videa, ve kterém se podíváme na druhou část poslední akce v Hocni. V téhle části dnes se hrál mod, který je jednoduše pojmenovaný Alar. To je postava, která je skrytá někde v aréně a úkolem týmu je najít ho a odvést na předemnočnou pozici. Na tého potom musí udržet do konce hry. No a aby to nebylo úplně jednoduché, tak je samozřejmě nesmrtelný a ozbrojený. Červená! Pojď do toho. Pojď, máme, to je tady. Z druhé strany. Podržte tady. Seber mi to všechno. Dobrý. To není moje. Ne, ne. Hej, a budu s tím půjď chodit. A zbytek kde? Musíme tu místo. Všichni, rovnic. Rovnic. Počkej, má to mám to, že ty zeď. To ti nedám, ale. Tamhle takhle robí, jo. Ty vole, kucí. Ale to nikdo není, jo? Chápej, kde jsem byla? Počkej tohle. Teď. Já mám. Pozor, pojď. Jste mrtvý? Jo.
Čau. Mám tady bodu! Ne, dasi! Tak pojď. Tady se nám ho konečně po několika neúspěšných pokusech podařilo zajmout a tak zbývalo vyčistit celé patro, aby byl volný přístup do místnosti, do které jsme ho museli dopravit a ve které jsme ho museli dít. Naštěstí bylo nepřátelský tým úplně zaneprázdněný bojem ve spodním patře a tak ani nenapadlo to tady hlídat. Dobrý. Tady už nezbývalo moc času do konce a patro jsme měli celkem úspěšně zabrané a tak jsme si řekli, že zkusíme projít aspoň jednou přes jejich respawn a vyčistit i to spodní. Což se nám částečně povedlo, akorát pak se oživili a šli nám dozad a tím v podstatě pro nás hra končila a minutu potom asi byl ukončený čas. Nicméně byla to opět skvělá hra jako vždycky, co se obešla bez nějakých větších problémů. Hey.